Já bych dal radši desert. A ne... Desert se hra, já jsem tady nové mapy hrát desert, kdo by hrál desert. Kdo by to hrál? Kdo by to hrál, no, správně. Mám po prešaškou, jako si ty. Ale má to. Iba hovno mu ušlo. Minule. Kolkaj. Ne, já jsem zomrel. Já taky, vole. No, kurva, vole. Tak to tam nebude, to se nestalo, tato hra. Kis od kis? Co? What the fuck, vole? Tak, jsem tu zmiňoval oblíbenou mapu City, tato mapa je moje oblíbená, nebo nepovím prečo. Typek tu má nějaký asi další level na petovi. Na pety? Ty máš pety zóne, stvrdnuté. Ty vole, ty, má, ty si musíš brousit, ne, kam jsem mrtvej, ježišmarja vole. A ty jsi šašek slabý. No a teď tam jsou zase Darius, ty vole. Exoderil? To je, tam je D a ne B. A nevím, já to nepoužívám, víš, to asi používáš, když to poznáš. Ne, máme to doma. Ej, tato nik si dává. Ty vole, slivo, kurva. Tak ale čo, to je taková pičovina prostě, ale tady tohle, kámo, tady jdou všichni po nás furt. No, no jako to mám dať, když mě zabije Informix. Ty vole, já jsem prostě pro ní na midu a nic tady není, kámo, si děláš srandu. Tak, tady šašek zomrel. Tak, klasicky, počkej, je tím, to si děláš ze mě, kámo, mě zabije nějaký úplný hovno prostě! Prostě já otevřu 3 česky, dostanu úplný hovno, ono to je jednu a má full armor zase klasicky. Kokot, tupej. Já slabý, aby si možná vyfajtil, ale nemá to smysl riskovat. Ne, já nemám armor. Ne. Žebrakám. Jsem mrtvej, vole, slivo, ty jsi taková piča prostě, kdyby si nebral tu spíku, tak to vyhraju, vole. A má zabije. Komor zabít, Daphino 5, kámo. Nezabil tě, ne? No zabil ma Daphino 5 normálně, chápeš to? Ač se na něj vyšel, keď se vedel, že ma zhodí. No já hlavně ty má to? Nebo daj nějaké mám? Budíš ty šašek čo, budeš se červenat do konce života potom. Zabil ma dvě hapka. Dobré, vyhráš za mě normálně. Je ma to? Vyhráš v životě, vyhráš a bez mě. Ale joj. Já prostě zabil Daphino 5, kamo, co mi ještě nestalo. Vždycky zabil takým trapným způsobem úplně. Oh, hm, tak ten to vyřešu, no. Labi. Bude nějaká pas, ty vole, zas ne? Já ti povím hněď. No. A ten druhý je kde, jako? Ty šašku našel a... No, tak to je úžasný, vole. No. O, to si... Já to mrdám, kámo, to takový odpadí. Ježišmarja, ty vůbec neví, co dělaj, kámo, prostě. Aj, ale já kdybych... Ježiš. Jak prostě? Jak mě mohl zabít, kámo? Nazdar. Nazdar, a dneska je to hodně speciální. A jsem tady s tupou panicu. No, Dary. No, slivím. No. Je to pravda, že krádíš účty? Jasně. Zlodě normálně. Jsem normálně kriminální, vole. Dost si feťák, ještě jak radíš určitě. A ještě mám fotra, nezapomeň. Fakt? Já jsem ho viděl, no ne, frajer kam. Já jsem někoho zabil. Pustý. To ani nevím jak. Pojď sem, pozeraj, čo urobí. Obsidian, no úžas. Spadni. Na to nebude si vtipný. Chcem si naučit plavať kam, já tě naučím za 10 euro na hodinu. Ty jsi šašek nechutný. Dívaj, Darius to napísalo. To? To musí vyskrinovat onemu, ty kokos, že one. Napísal to Darius. Napísal najprv ten tvoj nechutný nick dvakrát a potom... No, já tady vidím, vole. Tady. Nazdar a M3F, ty kokos, co to je prostě, vole. Kámo, to čo, pro koně úplně. Opravit. Čak to mali dobré urobené, nevím, či to nejako. No, bylo dobrý. GG. Aha, že šperli jak šašek, Dary. Nejma to. Máme si Romka. Romko. Mapa Romko. Mapa Romko. Mapa Roman. Mapa Roman. Z čo myslíš, že ma zabije? No. Myslíš, že ma zabije, keď ma... Má one a já nemám. Má one a já nemám? A já nemám žádzanie. Jeden, druhej, potřebuji gatě, tak. Si čo myslíš, že jako člověk bude nástroj, že prežije? Kdo přežije? Co to je, bylo nějaký Goldsworthy kokot.
Tak to docela vyřešil jako. No, jak seš na tom, Mato? Dobré. Dobré, dobré. Čo by nie, čo by nie. Tak laguješ až. Tak nic no. Ten poslední hra. More. Ježišmarja. Aha. Kámo, to se nahodí perlo do toho oného. Zhoď ho na mě, zhoď ho na mě, já ho budu střílet. Já mám krompáč, máš se dá bez tradovat vůbec? Čekej, bez takého. Ale já si mu perli tady teďka. Vyřeším ho. Funguje lomeno webe, zase dá tradovat určitě. Čau. Je mrtvej, vole, easy. No, asi o jeden kill jsi nepřekonal, no. On byl si slabý. Alejoj. To co shift bridgeovat, ale toho speedcoat to není dobrý nápad. Ne? Aha, tak proto mě to nejde, vole. To není... šašek. Ne. Ty jsi šašek. Tak so speedcoat ti to asi nepůjde, keď to je si nějaký si rychlý. A veď já to so speedcou, chlapci, ale... Já to nemám ani bez speedky poriadně. No to neumím vůbec, no. Tak lebo ty jsi L. Přesně tak, Mato. Na to, že jsi zabil nejlepších PvPčkarů Darius, to bys to mohl vědět. Hej, Mato? Hej. Myslíš si, že mám v tomto nedostatečné vzdělání, jo? Hej, hej. Na to, že jsi vysokoškolák a zároveň gymnazista. Bouliště Nico. Zomrel. A počkej, tohle bylo lepší cosplay, než jsem měl já. Máš na mysli Edu už? Tak to jo. User joined your channel. Točíme. Kdo to byl? Zahalekala odišel. Kdo to byl? Lucker. A jo. Chudák, vole. Tady dojde po deseti letech a... Má jedno hápko, týpek. Hej, má to? Ne, má jedno. Mě bude ti ho... Jsem ho chtěl střelit, no, nevadí. No. Střelil já těba, ty šašku. Ale. Haha. Já se tě vyhrál, kamo. A vyhrali jsme, a jsem první v killech, Mato. No, tak je tak si slabý. Ale tak. No Dary, já jsem počul, že máš tvrdou te pety. Hej, Mato, já jsem počul, že si jich brusíš tím mamovníkovým tím brusidlem. To je nějaký kameň, kamo, nechutný úplně. Kamen? Ne, to je nějaký kameň. Já jsem počul, ty to oblizuješ na město soli. Ty to chutí. Hej, Mato. Stávaj, lebo nemám bloky, rychlo ty. Opičak. Bože, ten co se prehrábal, až tam nadáš jako ze šperky babky, ne, alebo čo? Jo, dědictví. Dědictví, no, však aj tak to podědíš za chvíľu. Šizuja, poď. Macha za tebou. Kámo, jak no. To, že mě tak bral, vole? Máš šarp jedna. Sračka, vole. Máš ho? Dobrý. Hle, byl ho nějaký jiný, ale mám ho. No a ten jiný myslím... Bože, co to jaká je? Jakási žaba tu je, tu skače. To je úplně blbej kit, kámo, ten frog. Že on je úplně useless, kámo. Kdyby ty mapy byly dělali od seba, tak se možná dá využít, ale... Bacha, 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 bacha. Tam pojdu odzadu, pozor. Ten ser na to, radši zahraj na čas. Kdo mi půjde odzoru? Já. Ajajaj. A to nebude, ty taktizuješ. Tak ty závisí, mám více kilo jak ty, no. Hej. Ale bylo to mít celý život, aj keď si pozrieme štatistiky, ale tak... Zaostáváš o 70 tisíc dary plus minus. Na ty typeček, kamo. Dvar... Co MT díva, a Darius? Díva, čo robí proste, on kempí, kamo, ho neznášam, zostradil. Aj tak to nevyhrá, tak sa snaží preboha. Že dva loupáci, ty vole, ty jsi loupák taký, ty kokot. No, no ježišmarja, vole. Že spadol sám, no tak, toto vyrieš, to napísal úžas. XD, no. Pacha! On má speed, spivku. Spivku? Protože myšli tento, spadne divaj. Bacha, letí sem tohle, po nějaký poník, vole. Nice, vole, dobrý. Ten jako daleko ode mě dali. Jema to, nebude, jsi se ma odcudzil. Ten jako odcudzil, no, se mi nepačíš, on jsi škaredý, nechutný. Hej, nebude, jsem mají, nebude, jsem mají mastný, má to. Jsi takzvaně ohavný. Jsi taká ohavná príšera. Dostal jsem dva TNTčka, chceš jedno? Ne.
No, tady, tady je hovno. Jevaj sa na ňo. Je mu ďo čest, vieš, tak on musí utekať. No iste no. O jeho čest mu ide. Tyba, traf sa s tým lukom, ty si... Jsem se trefil, když jsem nechtěl teďka. Ježiš, zajebu, vole, dívej. Počkaj, ho zabijem, kde je? Máš ho? Tady. Ne, on prostě bude utíkat tak panic, vole. Máš? Mám ho. Ojojoj, Dary. Plný. Co ten tady staví, vole? Nevím. Další, co stavají koncert, no, nasrať. Stavajte, koncert si robte na zahrade, nie vonom. Joj! Už som spadol, kamo, som to radšej hodil prvú. Joj! No a ešte dva. Ja som to skočil, ja som úplne videl, že to neskočí, ktorá super rýchlo. Poslednú, ale nevadí, jak. Tak co je? No, Dary, poď sem, Dary, poď sem. A teraz budú sedísť. Nie, moja voda. Ja som si myslel, že dostanú perly, ty vole. No, myslet si to mohol, vieš, to ti nikto neberie, ale otázka je, aká je realita, vieš? Ajme to. Veľa ľudí, čo myslí si veci, ktoré má. Modrá pici tiež myslí, že má 25 cm, ale realita je iná. GG. GG. No, to bude asi všechno.